Krásně tklivá melodie. A já tady mám tři mladíky, kteří přišli místo toho, aby byli ve škole, tak se na to dneska vykašlali. Ahoj kluci. Čau. Ahoj. A paráda, vidíte. Tak co, jak je? No, celkem dobře. Jo, jo, jak to, že nejste ve škole, chlapci? No, my jsme měli ráno trénink a nešli jsme do školy. Navíc dneska je rektorské volno. Fakt, jo? No. Rektální volno, no tak to je úplně super. To se mi líbí. A co studujete? Já studuju fakultu elektroinformatiky. Já ekonomickou fakultu. A já studuju astrofyziku. Ale ne, astrofyziku, tak to máme tady opravdu skutečného vědce. Tak to máme radost. Podobně jako Brian May ze skupiny Queen. Plánuješ doktorát aspoň nebo něco takového? Jo, jo, určitě. Jo, vy si se mě děláte srandu, že? Žádná astrofyzika. Opravdu? Vážně. Tak zeptáme se tě na Keplerův Kepler. Co je to? No, Johannes Kepler. Ano, Johannes Kepler. Johannes Kepler odvodil vlastně tři pohybové zákony. Jo, tři pohybové zákony. Tě taky odvodím. Výborně, chlapci. No, tak zákony to... pohybu planet okolo slunce, no. No jo, to je paráda. A baví tě ta astrofyzika, nebo respektive, co tě vedlo k tomu, že jsi se rozhodl být astrofyzikem? To je celkem jako dost, že tě vůbec baví fyzika, takový předmět. To mě vždycky bavila fyzika, já jsem vlastně šel na bakaláře na obecnou fyziku, studoval a potom na navazující magisterský program jsem se rozhodl pro astrofyziku. Takže vy jste nerdi, chlapci, vy jste typičtí nerdi, no jo, tak to je jasná věc. A co holky, máte nějaké? A nebo máte doma jako v posteli s fyzikou do kapsy nebo něco podobného? Máme spoustu holek. Fakt, spoustu holek, taky nerdky? A chodí, ne? A chodí na astrofyziku nějaké holky třeba nebo tak? Ano, chodí. A jak vypadají? Tak normální holky, no. Normální holky, jo. Dál bez jim asi, no. Tak dobře, kluci, tak to máme radost, vy máte radost, a radost, máte rektální volno, navíc z astrofyziky, to je úplně super. Já vám děkuji, máte nějakou zprávu nebo poselství naší planetě, když už jsi astrofyzik, no, to by bylo možná dobré, no. Ekonom už to tady celé, jako bych řekl, zdupal, takže na tenhle ten směr se ptát nemusíme vůbec. Já jsem zapomněl, co máš ty, Ridersy? Já studuju něco okolo matematiky. Něco okolo matematiky. Opravdu zajímavý obor. Tak jo, chlapci, je to vše? Je to všechno. Ano, věci na Helaxu. Ahoj. Ahoj. Ahoj.